Tak snad to bude v pohodě. Takže já jdu znova touhle cestou. Takhle jsem šel, tady toho jsem nezabil. Tamhle ten zase tam číhá, tady to zalepím. On je blbej, on to neobejde. Já vím, že on blbej není. No tenhle asi jo. No nic, budu si hledět svýho. Co, kde se tady vzít? Co to? Jej. Co to mělo být? Aha. Mi skákali za krk. Tak nejdřív já se podívám tam, jestli to náhodou nevede do té díry. Vede. Bych si měl vzít nějaký to uhlí taky už. Co je? Já nemám místo na uhlí. Proč mám koleje? Uhlí takový měkký a tak tvrdě jde kopat. Hůř než kámen. To by mohlo stačit. Takže teďka musím... Tam už nic nebude, no, takže já musím zpátky asi. To vemu tudy teda. To beru asi někudy blbě. Ne, beru to dobře. Tady už jsem to všechno prolez. Nebo to ještě někam vedlo, aha. Takže tady ne. Teď jsem někde blbě. Co to má být tohleto? Já měl dojem, že tam byla ještě cesta. Jau! No, s toho označím, že jsem tady. Jau! Co je tohleto? Průchod. Takže já jdu nahoru. No a teďka už vůbec nevím, kterým směrem jsem šel. No, vemu to tak pocitově. To je blbě. Na druhou stranu to zkusím. Musím být v tom lese pořád. Jídlo. To sem, vemu si radši meč do ruky. Neměl si, bych si vzít nějaký dřevo, mám ještě dost. Je, tady to nikdo neprostříhá, člověk se tady nemůže o tom rozhánět. Zase jedu někam dopryč. Tady je ta nakousaná houba, že jo? No jasně, teď chodím dokola. Já chvíli půjdu horem, abych přešel to. Počkat, abych si mohl taky zobrazit souřadnice. A když půjdu sem, kde to sakra jsem, XYZ, tak... XYZ. Z se odčítá. Takže Z se musí odčítat. Co to je? Tady jsem byl. Tady jsem byl všude. Nechci tam chodit. Musím kus jít tímhle směrem. Oba, já do ní udělám díru, abych viděl, že jsem tady byl. Tady to končí. Tam já nechci. Musím to vzít trochu šikmo. Tam to končí taky. Sakra. Buď jdu blbě, anebo jsem myslel, že je větší tenhle les teda.
Takhle já tady nechci blbnout, já chci těžit železo, rozumíte tomu? Odejte do cesty. Ne, já si tady budu brodit bahnem. No a ještě zapadá slunce, no tak já musím prostě tamhle do toho hnusu. Z něčeho, z čeho by se dalo získat železo. Tamhle jsem byl taky, já jsem byl všude už tady. A nebo tady chodím furt dokola. Z těch kolejí, kdyby to šlo nějak vyndat. Jsem tady zase na začátku. Se to zdá nějaký... No sem. Tamhle. Moje louč. Ah. To bude zlý, to bude zlý. Něco tady najít. Slepice tady snáží šejvajca kostlivcům. Že bych odjel ještě dál, já nemám vozejk zase. Tak půjdu pěšo, no. Nějaký ještě další ostrov. Tady to budu muset prostě takhle. Že nevím ani, jo, jdu správně. Ne, on mi to zničí, on mi to zničí. Uf. Já jsem na každém tom ostrově, mám takový dojem, že jsem těžil. Jestli to udělám nějakou zkratku. Tak doběhnu tam na ten ostrov a tam už to musím nějak dotěžit. Ještě bych to mohl udělat takhle. To nebyl dobrý nápad. Co kdybych se netrefil, to už dělat nebudu. Kostě. Ani nepíp. Že tady myslím, jestli je to ono, tak tady byl ten, taková ta děura. Ježíš, tady jich je. Pryč. Takže tady to mám taky prolezlý. Jestli je to ono. Ahle postel. Ne, nechoďte k tomu. Jsem si tady zhasnul kvůli tobě. Tak ty ještě žiješ, nebo jsi jiný, nebo... A furt tam bude líst k tý bedně. Ježišmarja, kolik jich tady je. Co to bylo? Co mi to nese? Maso, kde ho vzal? No jasně. 150 vás tady bude. Já chci spát. Rozumíte tomu? Teď sem přijde creeper a odbouchne mě. Málem se tak stalo. P.
Pryč, pryč. On střílí do prasete. Se z toho zbláznilo. To nejde, to nejde. Za prvý to cuká jak blázen. Za druhý tady blbnul místo, abych těžil někde nějaký železo smysluplně. Vlastně, ještě se neudržím ani na této rovině. Kde je to žrádlo? Co pak se to dá hrát v takovýhle tý... cukatuře? Tady bych se mohl někam prokopat, tady jsem nikde rozhodně nebyl. To takový dojem teda aspoň. To zkusím. Takhle ne. Takhle. No a hned je tady nadílka. Tak a jedu dál. Koukám, že ty bloky k sebrání dělají pod sebou kulatý stín. To tam určitě dřív nebylo, to jsem si nevšiml. A slyšel jsem pípnout toho komára, nebo jak se to jmenuje, netopér. Kostlivec. Bych si mohl nějak označit takhle třeba. Až nic nenajdu a půjdu nahoru. Takhle trochu bezpečnější tam vlezu přece jenom. Jau, to je uvítání. Znáš slušný způsoby, co ty? Ti tady rozsvítím. Dělá jakože nic najednou. Něco tady chrochtá, ale už to vypadá dobře. Takže, co pak to tu máme? Diamanty, no, pěkný. To zní jako malej zomba. Nějaký divný zvuky. Já tady potřebuju vidět. Tak, tohle to musím uhasit, jasný. Protože tady to zní nějak moc nebezpečně. Každou chvíli čekám, že mi někdo skočí dozad. Co to tady je, nějaká školka nebo co? Zombická školka. Támhle je Kostě, jo. A radši sejmu. Nevěděl, odkud to jde. Tak, co tohle to? Jeden diamant, jo. Se teda nepředali. No, nevím. No, jdu se tam podívat. A tam nahoře bylo dost železa. Já jsem to tam nechal, že jsem to nevyžeral. Bych tady nerad zabloudil a nechal to tam. Kam to vede? Já to tam půjdu radši vyžrat, nebo se tady ztratím, už to vidím. Krumpáč ještě není zničený. Takže je to v pohodě. Sice není nijak ultra rychlej, ale rozhodně lepší než železnej nebo kamenej. A plejtvat na to železo se mi nechce už vůbec. Támhle ještě
si taky vemu. Když si představím, že tohle všechno dělám jenom proto, aby mi tady tahle šipka zčernobílela, tak je to hrozný. Nesmysl. A hele, cože? Neznám tohle, tohle je něco novýho. Tak oni udělají novou verzi 1.8, dělají na tom půl roku nebo jak dlouho a přidají jeden nový achievement. A ještě mi to ani neřeknou. Notch Apple. Dobrý, no. Ještě vědět jak. Nebo to má být tady to normálně zlatý, který už jsem udělal. To bych mohl vyzkoušet doma. No, to ještě vyzkouším. Takže. Kam jsem to šel? Šel jsem sem, mám takový dojem. A vlezu sem, tam se mi to nelíbilo na té druhé straně. Tohle bude krásně slepá ulice. Rozdělená na dva s creeperem, ty je ready. Hlavně tady nic není. Mě tady ten kostlivec aspoň něco hlídal. A ne, on tady prostě nic. Nic. A jo, je tady zlato. Jedno zlato. No, slepice. Důlní slepice zase. Mimo to kamně napadne, tam to prostě rozpálím a dojdou mi pochodně, kterých mám ještě dost. Co to je zase takový nebezpečný věci tady? Je, já tě hodím do lávy. Krále. Tak, já. To je takový docela nebezpečný pro mě, tohle. Sice bych tak rychle neumřel, no, ale co tohle to je? Jedno železo a dají ho nad lávu. No, tak dvě, no. Teď se mi nelíbí, jdu pryč. Ale já jsem se dostal někam. Já jsem byl prostě už všude. Tady v tom blízku. To je hrozný. Tak tady pak mám něco najít. Když jsem to všechno vyžral. Modulní slepice se mi tam chechtá. Tamhle nějaká voda. A tma. Tamhle železo. Na stropě samozřejmě. Nejoblíbenější místo, tam kam nekoukám. Tak kolik toho mám? Jedna, když to mohl nějak srovnat. Dva, řekněme tři. Čtyři. A jedna kostka bude tady z diamantů, ještě doma mám nějaký diamanty, to budou možná dvě kostky. Takže raz, dva, tři, čtyři, takže ještě šest. Ježišmarja. To je strašný. Jo. Takže tudy jsem přišel. To je nějaká blbost. Tamhle byla tma. Tak tam vesele jdu. Já to věděl, že to nevíde o ten jeden kousek. To je vždycky zákon schválnosti tohleto. Tam musí se koupat tady ten Yoda.
Mám 23 šípů. Které? Ta voda. Ještě tohle mi pošlou, jasně. Tma, voda, kostlivci. Všechno proti mě. My jsem dali, já nevím, vozejk plnej železa třeba. To ne. Jako náhodně, kdyby se to vygenerovalo. Co to tady je? Diamanty. Ani už radost z nich nemám. Tady musím hledat nějaký rudy jak jantar. Sakra, je tady moc. Musím takhle z boku, kdyby pod tím nic nebylo, tak abych to takhle vyzob. A hele, počkej, je docela hodně. Tohle už jsem risknul. Kolik jich mám? 18, to je dvě diamantové kostky. Tak nejdřív tady dělám všechno pod mě a pak na konci, když už to všechno mám, tak si rozsvítím. No. To je taky logický. No. Zase jsem nebezpečně blízko té lávy, to se mi vůbec nelíbí. Aha, to jsem tam v těch místech, jak mi došly louče. A tam to bylo ještě dost neprozkoumaný. A pak už jsem to nenašel. Je, houbiště. Co je to tady za bordel? Slepice. Jste tady zobala kamení, ne? Jsem zase tam, kde jsem byl. Ale tady vykopnu. Aby když najdu teďka nějakou, tak vím, že to není tato. Je zase zoba. No, jsem tady zase úplně ztracený. Tady je nějaká tma. To už mi došlo těch 64, nebo jsem tam měl ten menší balík. Teď stojí nenápadně, čeká na smrt. Tak se dočkal. Čeknu strop. Ježišmarja, on je to slepý. Ne, kolik mám uhlí? Dost, 21. Takže teďka musím tady blbnout. A hledat nějaký cesty. To není dobrý. To je něco chrchlá. Že to může taky chrchlat tady. No. Si tady akorát tupím meč. Stejně umřete. Stejně mě nezabijete. To by taky bylo... Ale tady jsem nebyl. Taky mohl někdo vymyslet nějakého nepřítele, nějakého zombíka, který by šel, pochopil by svoji roli. Jo, jsem zombík, mám tě sice sežrát, ale vidím, že máš diamantový brnění a už hraješ takovou dobu a neumřel si. Nemám žádnou šanci, tak si tady sednu a budu čekat, až mě zabiješ. Jak ji někdy mohli naprogramovat. No, další slepá chodba. Já si to tady ještě takhle připravím. Takhle. To můžu taky zahodit, ale... Tohle bych si docela nechal. Z toho ještě vznikne nějaký ten... Tak. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět. Ale je jich víc než 50, to znamená, že až tady to všechno budu mít, tak můžu jít zpátky. To vůbec nevypadá hezky, to vůbec není dobrý.
protože tohle nemůžu vyměnit. A když mám tohle, to můžu vyměnit. Ještě polovinu. To je peklo, to je peklo. Nejhorší je, že já musím někam zpátky. Vůbec nevím kam, co to tady je. Za divnou světlou kostku. Ještě tyhle ty jantaři mě tady zdržujou. Ale tohle vypadá jako nějaký venek. A jo, tudy jsem přišel. To ještě tady proskoumnu. Jen si choď. Mě nezajímá to vůbec. Au. Ale už mě zajímáš. Jaký vím. Nestihneš bouchnout, prostě máš to marný. Kde se tady zase vzal? Tady jsem rozsvěcel, ale creeper mi zasnul. Tak. Tohle bude slepý, že jo? No jo. Úplně na konci slepý chodby je kostlivec. Takže teď se podívám tady znova, jestli tam nebyla ještě jedna cesta. Takový vím, že možná, že i jo. Tamhle někam. Něco takovýho. Tady je. Ježiši, oni si nedají pokoj. A je to slepý s odměnou jednoho železa? Ne, víc. Víc železa. Aspoň tak. A docela dost železa. Takže já můžu jít zpátky. A hele, další. A no, pěkný. Asi kostě. Takže tudy se jde nahoru. A tam se ještě musí zahnout. Ty jsem někde dělal, no to bylo jinde, že já zase vylejzám někudy jinudy. Jsem venku.